Čau, vítam ďalšieho zostrihu zo streamu. Keď streamujem na SG, hrávam hlavne UHC Rany a Bed Wars, a preto som sa teda rozhodol rozdeliť posledné streamy na dva zostrihy. Prvý, teda tento, je dedikovaný ranom a najbližšie budú Bed Warsky. Nebudem tu už ďalej zdržovať a poďme rovno do hry. Čo máš proti anime dráčik? Niektoré sú dobré, niektoré menej, ale niektoré sú dobré. Tak bych řekl, vole, že některé fyzio videa jsou tež dobré. Káma, tak to je, keď si podraš kreslený film, to není nič viac proste. Keď si pomalý si sledoval proste kreslený rozprávky. No tak to jo, ale tak kreslený film a doslova kreslené animované pohádky, kde kokos normálně baba má krát větší objem svých, jak to říct? Prst, normálně to povedz. Ano, tak jako by to je trošičku... Ne úplně tak jako pohádka, víš co? Jo, ono záleží od anime jako takého, hej? Joj. A hlavně anime je většinou, no záleží od toho, které anime, ale tak, většinou ty anime jsou zamerané na starší publikum, které je právě teenagerové takto. Aha. Například Tokyo Ghoul, což je moje asi oblíbené, je tak krvák. Krvák? No, kreslo. Tak a čo? Já si radši pustím něco, nevím, ty kokos, nevím, pustím si radši nějaký normální film, kurva. To je jaký by prostě člověku, který má rád iPhony, vysvětlil, že jaký Android dobrý. A tam bude stále nadávat na to, že prostě stále je to na Android. A to je to jisté, že když má hrát prostě jeden štěl filmov, tak nikdo tě nepřinesí na jiný. A jo, drago, každý na to má prostě svůj názor, jako názor můžeš měnit, že? Vždycky prostě se může stát, že z názor změníš během chvíle, ale... Však, ty si nájdeš frajerku, čo bude pozerať anime, a skončil si, začneš aj ty? No tak, kamo, radši budu sám, actually. Ja mám ping. Ja mám pong, haha. Porára. Ježišmaria. Koľko máš knih? Áno. Dobre, tak to v tom případě máme na full enchant. A nemám Češkov rád. Na večeru. Nie! Kamu, cecilu obrazovku bordel is near. Čo je to za bordel, keď tu ani kurvy nie sú? Kamu, pfff, nejaká klávesnica vypítená. A to se vyplatí, Orste! Ne! Ste bro, I'm stuck. Koko, diebnutý. Ježiši Kriste! To je kokot. Rádi, co děláš? Dostávám kombo od skeletu na halo. True Vodex. Napluj si do kyblíku, máš kyblík vody. Ne? Nothing, vole, tě. Nic se nestalo, kámo. Joj! Ale doufám. Ahoj, moje hapka, halo. Kako. Můžu snižovat už? Nie. Ty se zniž na můj úroveň. Počkej, čo? Nie. Kámo. To jsem nechcel povedať, počkej. Mám bych. Uhorí, nice. 17, to ti drbe. Ah, mám 16. A. Čo? Na, nic. Jak to vyhádzal všetko? Prostě řekni, že mám 16, až potom co to všetko vyhodím prostě. Uuu, pozor! Sortexy! Jo. Evox low. A já Evox 3 HP. Aha, ty taky. Healuj, healuj. Bash, bash, utěkaj, utěkaj, jdu po tebe. Jdem backstab. Já koukám, no. Jsem rád za nimi. Nestihnu. Mám jich, hitujem jich. Jsem u borderu. Ale Evox je u mě. Zobral jsem Evox. Borderu. Evox je mrtvý. Já jsem v borderu. No, já jsem v borderu. Mám ho. Mlčka, no, pojď to dáš. Tak nic.
Jo. Easy. Ten, nevím, co zkoušel. Jsem zdá. Ne. Je, mě to podtlo. Ah, oh, yes. Close fight, close fight. GG. Magix se ti říká, že nemáš skákat do toho zabíjení, prosím. Budem, protože... Kopol se ti. Typek má slabší... Oh, shit, já jsem není dohylovan, já jsem to strašmo. No, tak to seš jakoby v řídí. Tak tohle jsi to vůbec neměl fitovat. Máš otoč Gepple a teď ho zkus. No, fitně, teď je tvůj. Neskáš při tom PvPčku s Vortek, no jo. Cink. Cink. Neskáč. Já si povím. A kam jsi běžel? Lol, ty je fakt zabiješ. Tak to se posral snad. Celkom no. Tam v roomce giveaway je bot, který když tam dáš ten... No už vidím, že už se zapojil jsi, ale když to... Let's go! Stačí, když zareaguješ na tu zprávu od bota tím, nevím, fanfárama. On skončí prostě na tobe, to mi vyhovuje, kámo. Však jako, já se nestažujem. Já jsem jako vyšel. On mě tady cvakl. Aha, záda, fotek si. Mám ho, mám jednoho. Jo, ale on má mě. Pohodně, mám tě. Jsem sám. Nemám. No, mě prostě teď začnou volet tady křičet celá rodina, kuva. No, kde seš tu? Pohoď, no. Kamu, já umřu. Hilo, mám tě. Mám tě. No, teď už asi ne. A ty mám mě teraz, prosím. Nevím. Já nemám ale sama. Běž, mám tě. Dobrý, běž, zdrhej. Tak pojď, backuj, patřím healovat. Kam ona krituje. Pošleš mi někde dolů, či? Tak nič, co myslíš, že jak snapnem? Pojď. Děkuji ještě. Já tu hrožme zase. Chomu, dobré, tak oni se lagují jak čuráci. Regen. Dobré, já se snemám. Mám tě, kámo. Cvrtex, co máš na tom meči napsané přesně, prosím? Sapto Cvrtex. Nie. No, má slavé protection, nebo... Máš silný meč. Pravda. Záda, kam strašně beru. Jo. Jo, kam, help, halo. Jdu. Dobrý. Nice. Dobrá. To lagu jak čurák, kam já na to seru už. To je strašný. Kamo, čo, ta šarpeťka nedává damage. Killy, paráda. No jo, pojď sem. Lul. Zkoušel, že je mrtvý. Od něho jsem si mohl vzít ty potky, no. Jo, mohl jsem, no. Ale, čus, pec. Kde jsou zvyšný dvě? Chudák. O, tak ten se seká celkom. Nice, už to má týmek.
Let's go. Ten je mrtvý. Kam ten jeho knockback? Ten ještě ho zaraduje, chudák. Ach jo. Proč to hraje, kámo? GG. A on si kopa dál. GG! Let's go! A ak sa ti toto video páčilo, daj like, odber alebo video zdieľaj. Ak chceš vidieť podobné momenty naživo, zapni si zvonček a príď na stream. Maj sa teda pekne a čau.